Jdeme si za stavbu. Takže A my to dělá, my jsme šli na druhou hodinu na interaktivky, ne? Na počítače. tak, o. A máte pustit svoje videa. No, a tam jak spí na zemi. A ještě to, Patriky, to zlomené dveře, ne? Tam to už tam dali. Jdeme na tu. Jdeme trénink. Trénink dobrý. Ještě raz. Lidi, ale já jdu ještě spát. Ty přijdeš domů, normálně už počká, A ty pičeš já dolů! Hej, to je kdyby něco jak standoff. Na tom. Kdyby něco jak to je. Počkejte. To je co si dělá. Tak proč to neděláš? Já jsem měla. Jdi si položky a jdi vždycky na ven. No to? Dobrý, jdeme. Ty a hlavně, že ty máš to zase. Čaje. Drž hubu. Taky nenesu papučku do školy. Já mám začala se kolat a já říkám, že... Jo, hlavně, že natáčím. Koho by si ty more.